Až číslo 3. Je pojď číslo 3. Takhle na těch kolenou ty krajky mi to. Aby byly vidět. Je to dobrý? Je to výborný. Děkuju. A já budu zjistit, jak jsou na tom ty kukuřice. Boje nedopojučuji. My v Rumunsku máme ty banány, takhle ty rumunský banány. Ty vole, tlačí to. To je příjemný. Půjdeme pro ty banány? Oni je přinesou, Liboje. Ať už je to nesou. Když je nepřinesou, půjdeme tam takhle. Tak zavolej. Půjdeme tam takhle? Liboje, zavolej. Ty já mám ale dost prdel. Ta pomerančová kůže, šáhni si. Počkej, máš reportáž, ne, tak... Jaký reportáž? Reportáž. Fakticky. Já jsem nikdy reportáž nedělal, že jo? Jober dělal reportáž o mimozemšťanech, já jsem dělal reportáž o O chrápání. mimozemšťanech? A ty dělají reportáž... O tom, jak je kdo uchylnej. Liboje. No, tak ano, o tom, jak je kdo uchylný. Tak začni. A ne, víš, o tom už 3 hodiny. Ne, o tom, jak byla uchylná voda, udělej. Schraň vodu celou, je to poslední reportáž. Je to pravda. Ano. V tom případě skrň, jaký je to Shrnuli- kilák. Shrnuli poslední reportáž Ano. z vody ohře 2011. Tak. Tak si myslím, že já jako líbám. To můžu shrnout krátce. První den to bylo zajímavý. Pokřili jsme barpůchům. Ano. Bylo to moc hezký. Pak jsme se asi 2krát skoro udělali, díky Robertovi. To je můj kamarád, se kterým se známe. Rok a půl maximálně. Rok a půl maximálně, děkuju. To je můj kamarád. Bejvalej teda, protože jsem... A nebudu předbíhat. Přešel na druhou Takže... stranu. Ale tím, že pak jsem usnul v šatně na 22 hodin, bylo to náročný, ale přepadl mě spánek. Ta únava byla znát z toho pádlování, on mě skoro udělal 2krát a já jsem se z toho unavil, to nebylo z alkoholu. Jenom pro jistotu, jo, jako tak, aby jsme to upřesnili a pak jsme jeli dál. A stalo se z tebe to, co je z tebe teďka, jo? Hovado země bylo. Pravdou je, že hovado země bylo. Nevěděl jsem, že půjdu až do elastáků. Dámských. Ale ta krajka mi sluší, to jako zase málo kdo ocení. Ta krajka mi sluší. A jsou tady tací neboj. Ty vole, ty chlupatý kolena asi jsem si měl oholit. Já tu mám žiletku, jobejte. Liboje, mám tu žiletku, můžeš si oholit nohy. Ne, v pohodě, já klidně zatím ještě posvítím, protože čekáme na na tu kukuřici. Asi jenom to. Až to přinesou tu kukuřici, tak se pak převlíknu, nechám si je. A druhá noc byla druhá noc byla V Lokti. V Lokti, a. V Lokti to bylo velice zajímavé. Stával jsem v 5:0, v 5 asi 11. Bylo to zábavný, stal jsem sám. S plným tím. Měchýřem močovým. Močovým měchýřem. Neubliž si. A šel jsem vám pro pečivo. Když tak já vím, všem jsem šel pro pečivo. Ale mám ne. Tobě jsem šel taky extra pio, tebe jsem šel Tak to si pio nevyjádřil. pečivo, ale pečivo bylo zavřeno. Byl svátek, ne? A 5 ráno. 8 ráno už mají otevřeno. Ty, ale se sukínkou by mi to slušelo, viď? Takhle se... Kdybych měl sukínku, ne, takhle nohy k sobě, tak bys ani nepoznal, viď? Že jsem tohle, hermafrodit. Jestli Liboj. Vyuzná. To prdele, ta krajka pálí, ty vole. To je Simona. Ty vole, kdo to tam hodil? Ty vole. Simon, ty vole.
Dobrý, já pomohli. A teď pokračujeme, že potom dneska jsme pili. Dneska jsme pili, bylo to dlouhý, náročný, juce moje, obě levý, pádlovali, jo, veslovali, takhle chvíli tak. Tyhle z toho vyšel tanec. A pak dopiju jsme sem. Tady to bylo ovšem takový nudný ze začátku. A kdo se udělal, řekni. Pak jsem se udělal, ne, pak jsem se neudělal. Ale vy ne, ale někdo se cvak. Někdo se udělal, někdo se cvakl. Proč svítíš na koule, ty vole? Kukuřice! Byly to naše kamajátky, byly to kjávy. Buď smutnej, že jako se cvakli, buď smutnej. Oni se cvakli, díky nim jsme skoro se cvakli taky, ty vole. Ještě, že nás zachránili a cvakli se sami, ty vole. Ale já jakožto zadák vzal jsem to do svých rukou. Všechno jsem spasil. Počkej, to máš obráceně ty ruce, ne? Všechno jsem spasil. Svými rukami levými. Jsem spasil rukama. Svýmama. Dobijou. A pak jsme zakotvili tady, ty vole, už to tlačí to celá, ty silonky. Ty máma, to nejsou silonky, viď? To jsou legíny. Byly legíny. Teď už jsou to tepláky pro původního majitele. Heplaky, co se jmenujou potom americkým zakladateli tohohle stylu, heplak. A ten člověk, pak jsme tady toho si udělali oheň, Jobík sehnal dřevo. Jobík? 4 kilometry. Jobík. Ještě jsme pro ně asi tak 20 minut tam, pak 50 minut jsme ho skládali. Za 9 horami. A za 9 horami a 9 řekami a řeku jsme překročili jen jednu, ale kopci. Za 9 horami a kopci jsme přešli. A pak 2 kyjety přinesli 3 klády. Pásek mi rozbil. Natá. Pak teda jsme tady si udělali ten oheň, kýžený oheň, pěkný. Takhle to hoží. Pálí to do těch kolen, taky se to potí. Myslíš, že to budu sušit pak? Sundej to. Hned. Hned ne, já čekám na tu kuku, na ty rumunský banány. Nebo je hned to sundej. Kde mám kyjaťasy? Nemáš kyjaťasy, nebo je sundej to. Já tam mám kyjaťasy, tam mám nožík kapesní, breckový nožík. Takhle jsem byl zvyklý do té kapsy. Nebo je před mojí sexy dívu ti lezou tvé chlupy. To je Ohavné nechutný. chlupy. To je nechutné. Počkej, já to vydepiluju. Doneste mi žiletku. Není problém. Jo, no, máme to tam. Vydepilujeme? Ale bacha na elastáky. Tak nic, Pamatuj tak si, oči máš na nohu. to necháme. Protože se stalo neštěstí, sebe takhle sušil. Sušil jsem je Pijavou rukou méně. méně. Pijavou rukou méně, takhle jsem je sušil, aby se nenamočili. Nenasmradili od toho kouře. Takhle? Dělám to dobře? Takhle je to v pořádku. Takhle good. A pak jsem nechtít mi tam upadli. A proto teď vypadáš jak úchylák. Proto jsem je pak sebral, očistil. Říkám, nic jim není, viď? A podívej. Pojď sem blíž. Ze zádu. Díka. Ze zádu. Díka. Dívka. Tady dívka. A tady. Díka. Ta tam patří. Dívka. Tu nech. Ne, ta tam nepatří. Dívka. To je moje dívka. Dívka a dívka. Jo. jdi, dubová kuja. Tady. A to bych rozvinula. A tady. Jo, ale to je to už je krajka, to je originál. Ovšem tu jsme neskontinuovali. Dobrý to je. Dobjá. To jsou lejtka, viď? Tvoje lejtka. Ty vole, ale fakt je horkou toho. Kukuřici! Kukuřice! Nebude teda, už je hodinu nejméně. Počkej, ty času moje. To vám máš tady. naslibovali. Tady? A ty musíš tu reportáž ukončit. A koukni. Jsem Uchylák. Vyvrcholení teďko, no. Buzí. teď teda vyvrcholení, jo? To mám na 10 vteřin, to vím. Tak,
To mám zjištěný, ne? Vyvrcholenej si za... Vyvrcholení, to ne, to, Všichni. Ale aspoň to říkali. To říkali, já si to nepamatuju, ale to, Boje ukaž. já jsem tak šťastný, že jsem s váma. A vyvrcholení bude, že zítra se udělám s vámi Myslím s vámi kolektivně tady, jak všichni jste. Dopředu říkám, že to bude chtěný. Ono to bude nechtěný, ale bude to chtěný. A Jobík, můj kamarád. Jobík. Bejvalej. Můj kamarád se známe 18 měsíců. maximálně. Maximálně možná. Já mám za nejlepšího kamaráda absolutního květena. A uchyláka a buzíka. A do dneška se nevěděl po 18 měsících, že je uchyl. A buzí. Ale on to dopovídá mě. Jobíku, nepjáč. Ne, ty vole. Nepjáč. Co se tě směl?